Přemýšleli jste někdy o tom, co přesně se stane, když vám například praskne obal od vašeho oblíbeného CD? Pokud ano, měli jste být dnes společně s námi na poutavé přednášce o únavě hmoty, kterou vedl odborník přímo z Ústavu fyziky materiálu. Díky němu jsme tak například zjistili, jak se materiál může deformovat a jak vznikají trhliny. Viděli jsme ale i, jak vypadá takové běžné zatížení hmoty, díky kterému v minulosti havarovaly i dopravní letadla. Po hodině plné nečekaně zábavné fyziky jsme vyrazili ven. A to rovnou na umělecko-historickou procházku po Václavském náměstí přímo s badatelkou z Ústavu dějin umění. Kromě několika velice zajímavých milníků v české architektuře jsme se také dozvěděli, kde, jak a proč se v minulosti na Václavském náměstí demolovalo a z jakých důvodů v současnosti další demolice hrozí. A co zítra? Zítra uvidíme zvuk a uslyšíme světlo. Seznámíme se ale také s astronomickými tisky rudolfínské doby. Nenechte si ujít další minuty.